Nejširší herní monitor na světě. Dámy a pánové, vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu Alzatechu. Dnes se společně podíváme na unikátní herní monitor, který není největší ani s nejmaximálnějším rozlišením, ani nemá žádný holografický displej. Je to nejširší herní monitor na světě. Vyrábí ho společnost Samsung a jde o prhnutý QLED HDR monitor. Čeho si na začátek asi všimnete, jsou netradiční rozměry. Monitor má 49 palců uhlopříčku s netradičním poměrem stran 32:9. Jeho ekvivalentem by byly dva 27-palcové monitory v poměru stran 16:9 s Full HD rozlišením. Rozlišení tohoto monitoru je 3840x1080. Dá se tedy říct, že tady máme 4K a tady Full HDčko. K tomu všemu má navíc panel obnovovací frekvenci 144 Hz. A to je naprostá paráda. Pro mě to byla první zkušenost s panelem s takovouhle frekvencí a musím říct, že rozdíl je patrný, a to nejenom během hraní, ale i během každodenního používání klasických desktopových aplikací. Myš je svěžnější, práce s počítačem je svěžnější, pokud používáte výkonné SSDčko, tak vlastně celý systém neuvěřitelně ožije, a to právě i díky tomu monitoru. Jak jsem již na začátku zmínil, jedná se o QLED monitor. A co vlastně QLED znamená? QLED je nejnovější technologie od Samsungu, uvidíte ji všude, spojí do všech monitorů, do všech televizí. QLED panely mají základ v LED technologii, jsou tedy rovněž podsvícený LED diodami. Quantum Dot technologie však umožňuje podsvícení každé základní barvy svou vlastní diodou a každá barva tak má i svůj vlastní paprsek. Tím pádem jsou barvy živější a ostřejší a mají také větší svítivost než běžné LED panely. V neposlední řadě má monitor taky AMD FreeSync, což znamená, že si těch nejjemnějších a nejplynulějších záběrů užijou právě majitelé AMD karet. Pokud se podíváte z profilu, uvidíte zahnutí monitoru a musím říct, že to je jedno z největších zahnutí, jaký jsem u monitoru viděl. Já říkám od začátku, že vlastně u televizí zahnutí nemá takový efekt jako právě u monitoru. U televize sedíte několik metrů od ní a vlastně v celém obýváku se vám odráží veškerá světla z různých úhlů přímo do obličeje. U monitoru tomu tak není. Od monitoru sedíte tak metr, řekl bych, metr a půl maximálně. A z toho konkrétního bodu, na který koukáte, vlastně máte pod každým úhlem, kdy otočíte hlavu, stejný pozorovací úhly, což znamená, že se vám barvy nemění. Tento monitor je extrém. Na první pohled tak i působí. A já bych vám moc rád řekl svoje zkušenosti, a to jak z pohledu práce, tak z pohledu hraní. Z pohledu pracovního, tedy z pohledu editora a grafika, musím říct, že jde o svatý grál mezi monitory. Já osobně nejsem fanoušek více monitorového setupu, mám rád velkou jednu obrazovku a tohle je naprostá paráda. Pořád máte dost místa na to, abyste viděli náhledy na své video, timeline máte obří a vzhledem k podání barev se na něm i skvěle dělá barevná korekce. Co se týče hraní, tak zde bych to rozdělil opět na dvě kategorie. A to kompetitivní hraní a takové to pohodové příběhové hraní. Pokud jste jako já fanoušci spíše single playeru a máte rádi ty příběhovky, jako je Zaklínač, GTAčko a podobně, tak tenhle ten monitor opravdu oceníte. Stále totiž vnímáte přibližně tuto oblast, když hrajete, protože tam je vlastně to centrum dění a tyhle ty zbytky po stranách vlastně doplňují vaše periferní vidění. Tu chvíli zjistíte, že tenhle ten monitor vás neuvěřitelným způsobem vtáhne do děje. Zároveň ale s tímto poměrem stran přichází největší kámen úrazu. A to ten, že 32:9 je zkrátka nevšední poměr stran. A většina i moderních her, jako je například Shadow of War, toto rozlišení prostě nepodporuje. Vlezete do nastavení a zjistíte, že tam ta možnost je, protože ji monitor defaultně nabízí, ale pokud toto rozlišení nastavíte, tak se hra úplně rozhází. Nezbývá vám potom nic jiného, než hru nastavit na Full HD nebo do Windows módu a hrát uprostřed a zkrátka zkousnout to, že po stranách nic nemáte. Nejvíce mě to zarazilo u hry Overwatch, která už se sice vztahuje k té kompetitivní části, nicméně hra podporuje 21:9 a tak jsem byl docela překvapen, že nepodporuje 32:9.
Z pohledu kompetitivního hraní se bavíme téměř o tom samém. Opět jde o to, že sledujete hlavně tuto část plochy, ale během kompetitivního hraní vám nejde o požitek, jako spíš o vítězství v zápase. Tudíž jsou tyto strany naprosto zbytečné. Pokud byste v tomhletom rozlišení hráli, tak vám navíc i klesá framerate. A co si budeme povídat, pokud máte 144 Hz panel, tak chcete každý framerate k dobru. Hlavní výhodou a vlastně i nevýhodou jsou rozměry monitoru. Monitor je opravdu těžký a dopravit ho domů a pak ho sestavit a dát ho na stůl a najít vlastně vhodnou pozici, jak ho na ten stůl umístit, je téměř nadlidský výkon. Nicméně pokud monitor dostanete tam, kam chcete, zjistíte, že jde o naprosto fenomenální věc. Já osobně se ho nerad vzdávám, nerad ho vracím zpátky a dokonce mě to donutilo přejít z formátu 16:9 na 21:9. Aktuálně vlastně monitor, který má 32 palců, poměr 16:9 je to QHDčko a opravdu mě to donutilo přestoupit na monitor 21:9 s podobným rozlišením, jako má tento. Monitor se ovládá pomocí tří tlačítek dole a jednoho joysticku, přičemž ty tři tlačítka slouží k přepínání jednotlivých režimů. Můžete si nastavit nižší framerate, lepší barvy, můžete se s tím zkrátka vyhrát a během používání monitor přepínat. Malý joystick pro orientaci v menu není žádná novinka, nicméně svoji funkci splní, menu je přehledné a krásně se v něm zorientujete. V zadní části najdete konektory, je tam 2x HDMI port, DisplayPort, mini DisplayPort, je tam výstup na sluchátka, protože monitor neobsahuje žádné vlastní reproduktory a na konci najdete ještě rozbočovač na USB. Osobně jakýkoliv umístění čehokoliv navíc vzadu nechápu. Například USB konektory opravdu nevyužijete. Monitor, jakmile posadíte na stůl, je nepřístupný, dozadu do konektoru se dostává špatně a nevidím důvod, proč si nekoupit například rozvojku na USBčka a dát si ji na počítač. Navíc vzadu na stojanu najdete i držák na sluchátka, což je další věc, který tak úplně nerozumím, protože za monitor zkrátka šát nebudete, ten bude u stěny a s monitorem už nebudete chtít vůbec hýbat. Jedna funkce, která se mi opravdu líbila, kterou najdete po rozkliknutí základního menu, je PNP. V základu to znamená, že připojíte dva zdroje, například Apple TV nebo konzoli, nebo počítač a konzoli a monitor sám rozezná dva zdroje a rozdělí monitor na dva, bez jakékoliv širší mezery, máte je opravdu vedle sebe. Můžete tak na jedné straně víceméně dál pokračovat v práci a na druhé straně si pustit svůj oblíbený seriál nebo hrát něco na konzoli a jak jsem již říkal, monitor se vám tímto rozdělí na 27 palcové. Já osobně jsem byl s monitorem velmi spokojený a bodeď by ne za ty peníze. Mně osobně připadá, že je monitor trošku předražený. 40 000 korun je přece jenom cena, ze které si vyberete z celé škály různých herních a pracovních monitorů. Nicméně já osobně jsem byl s tímto modelem opravdu spokojený. Dle mého názoru kombinuje to nejlepší z herní sféry a z pracovní sféry. Pracovalo se mi s ním úžasně a v hraní nemluvě. Například nový Assassin's Creed Origins na něm vypadal naprosto famózně a dovedu si představit, že bych jej používal i nadále.